Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, protože investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na update se platformy Zonky, kde se tedy provádí půjčky, peer-to-peer půjčky. Aktuální stav mého účtu je 23 995 korun, vyděláno 1571 korun, a výkonnost portfolia pořád se stále držím kolem těch 6% a dnes je to 6,02%. Poplatek tedy 408 korun a celkem vyděláno na úrocích skoro 2000, 1979. V peněžence mám v současné době 367 korun. Zatím investuji do 150 půjček. Z toho mám 3, jak můžeme vidět, problematické. Nejhorší jsou ty poslední dvě, 61 až 90 dní a více jak 91 dní a potom 16 až 30 dní, do které jsem investoval minulý týden na sekundárním trhu. Jdeme se tedy podívat, jestli se nějak tyto půjčky splatí. V současné době to s touto půjčkou nevypadá vůbec dobře, protože opravdu s klientem bohužel se nepodařilo spojit. Druhá půjčka. Opět bohužel s klientem jsme se tedy nepodařilo spojit. Potom tu máme ještě tu kratší. Je to rekonstrukce bytu a zde tedy klient přislíbil úhradu k 22.1.2021, což tedy věřím, že by tedy mohl to poslat, když to nepošle, tak teprve až od té doby, až od 23. si tedy začnu dělat starosti, že to tedy asi nepošle. Podíváme se níže. Investice podle výnosu, takže vidíme, že tedy problematické jsou ty nejvyšší tedy úroky 13,49 a 9,49. Podíváme se, jak mi lidé splácejí. Opět vidíme, že v tomto měsíci, v měsíci lednu, skutečně zaplaceno je více žlutá než očekávané platby v lednu. Čárkovaná zaplacené úroky, ty tedy ještě nemám stejně vysoko jako z prosince 2020. Ale ještě nemáme úplně konec celého měsíce ledna. Očekávané splátky, takže ještě by mě něco mělo přijít. A je to tedy dohromady 99 korun. Celkově jistina i z úroky, takže by tam mohla být skovaná třeba 10 korun úroku. Což by plus minus jsme se dostali na stejnou hodnotu, ale uvidíme, možná toho úroku je tam více. Můžu se podívat na tržiště, jestli tam není náhodou nějaký zajímavý tedy kup, ale bohužel v současné době tam toho moc není. Včera jsem tedy provedl jeden nákup, můžeme se podívat do peněženky, že mám tedy blokováno 200 a provedl jsem tedy jeden nákup. A byla to, nebo je to tedy půjčka s úrokem 8,49. V současné době tedy do této platformy Zonky, neposílám žádné peníze. Jak můžeme vidět, plnění podmínek za leden se tedy neposlal. Minimální částku 1000 korun, protože se situace opravdu nezměnila s těmi novými půjčkami, zajímavými půjčkami, zajímavými příběhy, takže zatím to vypadá, že za leden tedy nepošlu, uvidíme, jak to bude vypadat v dalších měsících. Jsem rád, že tedy stále si držím i přes 3 tedy nezaplacené půjčky výkonnost 6% nebo 5,8%, to je podle mě výborné. Já jsem se snažil mít tedy výkonnost portfolia přes 5%. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud máte nějaký dotaz k platformě Zonky nebo jakýkoliv dotaz k investování, tak nezapomeňte napsat dole pod video komentář.
Pokud jste tady nový, tak nezapomeňte dát odběr, moc vám za to děkuju, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.